Jednomu jde o vítězství a druhému jen o vlastní život. Za zajmutí živého nepřátelského generála je půda, hodně peněz a doživotní osvobození od vojenské služby. Dva nepřátelé. Buď mě zap, nebo mě pust. A dva různé životy. Když tě dostanou, tak zemřeš. Když tě mám já, budeš dál žít. Ale jedno mají společné. Půjdu s tebou. Touhu žít. Malý velký bojovník. Už za chvíli na Fandovi.